Poslední kontrola mechaniků. A stíhačka Gripen může natankovat 3500 litrů paliva. Neměl by žádný problém. Pilot Ondřej Španko přebírá letoun, předvede svoji sestavu. Jeho celkový nálet činí zhruba 1800 hodin, z toho na letounu JAS-39 Gripen nalétal něco kolem 650 letových hodin. Letová ukázka kapitána Ondřeje Španka trvá přibližně 10 minut. Čáslavští stíhači si sestavu předávají, ale každý do ní vnese své vlastní prvky. Ondřej Španko třeba výkrut na 8 dob a prudké přistání ze zvratu. Display pilotem byl už na strojích L39 a L159. Cítím to vlastně jako ambici ukázat všem divákům, co dokážu já jako svoje maximum a co dokáže i letoun. A chci, aby si to jak diváci užili, tak aby to bylo i zážitek pro mě samotného. Ten respekt tam vždycky musí být, ale strach rozhodně tam nepatří za knipl. Maximum line. Pilot na obloze dokreslil obrazce a přistává. Tázavě hledí k řídící věži, odkud ho sledovali inspektoři. Absolvoval úspěšně a dnešním dnem může předvádět letové ukázky na tomto typu pro veřejnost. Letos se představí na leteckých dnech na Slovensku, v Lotyšsku, Maďarsku a Belgii a taky v září v Ostravě na dnech NATO. Vlastimil Weiner, Česká televize, Čáslav.